Se tady Cheesecake a dneska si zahrajeme nějakou dinosauří hru. Jdeme na druhý level, musel jsem se podívat, jak se to hraje. Karontosaurus a Tyrannosaurus. Já jsem ten Tyrannosaurus. Neumím to moc. Karontosaurus je ale silnější jak Tyrannosaurus. Asi to mají trošku blbě. Nevím, proč utíká. No. A zakouzl. A druhý zakous. Ještě jednoho. Tak. Co těžce utíká. Poslední dinosaurus. A je to level. Jdeme na třetí level. Trošku mě štve, že se nebrání. A že to je furt to stejně, akorát jiný počasí. Tak tomu jsme pěkně naběhli. Tak, pojďme. Jinak můžu si vybrat dinosaura. Jako stejný druh, ale barvu. Napište mi do komentáře, jestli chcete oranžového, zeleného nebo černého. Tak, druhý. Ještě jeden někde bude. Jo, za mnou. Oběhneme ho. Jdeme do něj. Kdyby si stromy mohl pokázat, to by bylo ještě lepší. Ty běhají nějak těžce. Jo, a máme ho. No. Jinak si můžu vybrat tohohle dinosaura, tohodle nebo tohodle. To je zelený, černý, červený nebo oranžový. Tak hraj s tímhle. Můžete mi napsat do komentáře různý názvy dinosauřích her, já se pokusím to stáhnout a zahrát. Co to píšu zase? Zase mi někdo napsal, když natáčím při videu.
No jo. Si vybírají nevhodné chvíle. Mě by zajímalo, kdy se budou ty dinosauři nějak bránit. Tak malá hlava. Je zrovna tyhle dinosaury já mám rád. To začínám umět. A máme ho. Jak to jsme dva? Jak to jsme byli dva? Spidosauři. Druhý nejsilnější dinosaurus s Carnosaurem. Ale my jsme dva. Zakousli jsme Spidosaura. Je ten můj synáček. Jo, za mnou. Čistíme si moji plochu. Spidosaurus loví ve vodě, proto má prodlouhou tlamu. Ale měl by být větší jak Tyrannosaurus. Že tady ten Tyrannosaurus asi má menší. A máme. Kde je synáček? Jdeme se najíst. Synáčku. Asi šel na houby. Se načítá. Malý dinosaury. Sám jsem. Ford Dinosaurus Kilhelen. Tak. Tak se to všude třese. Nemůže ho kousat kračec. Tohle je asi poslední level. Trejka natočím. A máme ho. Takže mu tak neukousí ještě tlapu. Koho to baví, ať mi napíšu do komentáře, já to třeba dotočím. Pokud vás to bavit nebude, tak to natáčet nebudu. Mě to začíná jít. Level Sandal. Tak. Dáme poslední level. Jinak já jsem fanoušek všech dinosaurů. Spidosauři zase. Je míchaný druh. Mám na to synáčka. Synáčku. Počkej, já ti ho ulovím.
Docela zajímavý dinosaurus. Pojď, chytím ti ho. Máme ho. Ještě jediný Spinosaurus. Ještě, že mi ho nahnal. Jako docela dobrá grafika, ale hra tak půl, ale grafika dobrá. Tak, ostatní levely si necháme na příště. Já mizím a